Švandrlík trefuje trojku číslo... Tomáš Vyhoral. Pava má drobnější problémy s fauly. Šedina ale trefuje trojku. Váňa zvedá dlouhou trojku a trefuje. Minuta do konce třetí čtvrtiny. Jalen Young, metr za trojkou a trefuje. Je moc dobrá message. Švandrlík za 3. Skuten ale propouští míč na Nicka Johnsona. Isaac Davidson svoje první body trefuje. Tomáš Vyhoral ale nedává z rukou. 5 vteřinek. Tomáš Vyhoral. Netrefuje do skok Švandrlíka. Trojka. Netrefuje. Sleta tenhle zápas vítězí.